utkání přeruší, takže se můžeme dočkat ještě něčeho daleko horšího. Těm pravověrným slavistickým fanouškům samozřejmě začíná logistický problém, protože velká část z nich míří i na hokejový zápas, rozhodující zápas semifinále playoff hokejové extraligy mezi Slaví a Libercem, který se hraje od 20:15. Jsou připraveny speciální autobusy pro slavistické fanoušky. No, teď se zdá, že několik z těch, kteří se zaklínají, spartianstvím se dostalo až k tribuně, na níž sídlí Slaví.